Zdravím vás. Mezi klienty produkční společnosti The Company patří velké i malé firmy. Ovšem ke každé zakázce přistupujeme stejně zodpovědně. Jako tomu bylo u videa, které vám teď chceme ukázat. Rád bych vám v krátkosti představil OneNet. Řešení pro malé a střední firmy od Vodafonu. Před nějakou dobou nás oslovila společnost Vodafone s tím, že chtějí natočit produktové video. Dostali jsme referenci, která byla z Anglie, z Londýna, od jejich mateřské společnosti. Příběh celého videa a koncepce je velmi jednoduchá. Moderátor nám ukazuje případy, ve kterých můžeme použít OneNet řešení Vodafonu. Výroba ovšem tak jednoduchá nebyla. Největším problémem toho projektu, se kterým jsme se potýkali, byl asi časový pres. Takže jsme si nemohli dovolit se k něčemu vracet a museli jsme všechno jet tak jako nějak na první dobrou. Což znamená hlídat si to natáčení jak z režijního, tak z technického hlediska, aby jsme pak nemuseli při té postprodukci chodit do nějakých slepých uliček. Nejvíce času nezabralo natočit herce na zeleném pozadí, ale výroba a animace 3D objektů. Každý z nich se musel vymodelovat do posledního šroubečku, precizně načasovat a skvěle vyklíčovat, protože se jednotlivé objekty měly postupně vyskládávat. Za celým videem je hromada času, hromada klikání a hromada modelů, který se museli dokupovat nebo modelovat našima grafikama. Pak to celý poskládat dohromady, aby to vypadalo elegantně, jednoduše a hlavně hodně dobře. Z technického hlediska si myslím, že se nám to povedlo, že některé problémy, které jsme viděli v tom referenčním videu, se nám podařilo vychytat a vyřešit líp, než měli oni. Jsem rád, že jsme se k této zakázce dostali, protože to byla hravá zakázka, bavila nás a určitě nás jako firmu i jednotlivce někam posunula. Celkově jsme s výsledkem spokojení a rádi ho ukazujeme. Rádi budeme ukazovat i vaše video. Kontaktujte nás na www.thecompany.cz.